vítejte u dnešního Expressu. Před 14 dny Vašek vyzýval, abychom jako zbytek redakce zrušili jeho monopol na moderování tohoto pořadu. No, tak jsem tady. Ministerstvo dopravy se zástupci odborů a sdruženími dopravců schválili memorandum o zvýšení platů řidičů autobusů. Memorandum se zaměřuje na odměnu hrozenou řidičům za čekání na další spoj, která by díky tomu mohla projít obměnou. Výpočet mzdy za čekání mezi spoji bude totiž v nařízení vlády nově navázán na koeficient 1,25 násobku minimální mzdy. Od 1. července 2024 by tak odměna za čekání měla činit minimálně 140 korun a 60 haléřů za hodinu. Zúčastnění si tímto krokem slibují ukončení nedostatku řidičů. Sdružení osobních železničních dopravců SVOD Bohemia vyzývá k rozjezdu projektu na zkapacitnění úzkých hrdel české železnice. Podle jejich slov by zkapacitnění klíčové kolejové infrastruktury mělo být vrcholnou prioritou České republiky, a to spolu s elektrifikací železniční sítě a výstavbou vysokorychlostních tratí. Bez toho narazí rozvoj železniční dopravy v Česku brzy na nepřekonatelné limity. Dodává, že to může nepříznivě ovlivnit nejen dopravu, ale i celou ekonomiku. Jako příklad udává situaci v Polsku, kde tamní správce infrastruktury PKP PLK oznámil další investici do těchto projektů v celkové výši přes 40 miliard korun. Od 1. července 2024 dojde k zásadnímu rozšíření tarifu IREDO do Libereckého kraje a tarifu IDOL do kraje Královéhradeckého. Tarif IREDO bude nově platit do Turnova při cestě přes Libuň a do Semil při jízdě od Jičína či Lomnice nad Popelkou. Tarif IDOL naopak bude platit až do Jičína, a to ze směru Turnov, Semily a Nová Paka. Stávající přesahy tarifů IREDO a IDOL v okolí Horek u Staré Paky, Jilemnice a Vrchlabí zůstanou zachovány. Cestující dojíždějící přes hranici krajů si tak budou moci koupit výhodnou vícedenní jízdenku a nebudou muset kupovat každý den jednotlivé jízdenky u řidiče. No, pro dopravní teoretiky je toto jistě vyslovená lahůdka. Plastika připomínající přátelství SSR a ČSSR z 80. let minulého století ve stanici metra Anděl byla na podnět náměstka pro dopravu Zdeňka Hřiba doplněna informační tabulkou. Pan náměstek také upozorňuje, že je v plánu výtvarná soutěž, která ploše určí novou podobu. Stanice je osazena i bronzovými odlitky na nástupišti, které mají také ukazovat na vzájemné údajné přátelství Sovětského svazu a Československa. Ty byly sejmuty již v roce 1989, namísto se však záhy vrátili s tím, že historii nelze smazat. Obě výtvarná díla čelí již delší dobu kritice. O svém Expressu letošního roku jsme vás informovali o zelené prostavbu brněnské městské lanovky v trase Pisárky Campus. Nyní se však situace opět komplikuje. Městský soud v Praze přiznal žalobě České společnosti ornitologické proti povolení stavby lanovky odkladný účinek. Ornitologové se obávají kolize ptáků s nosnými lany i skleněnými plochami či rušení ostatních živočichů. Podle nich je poslední velké zimní nocoviště havranů polních a kavek obecných na Jižní Moravě přímo v trase plánované lanovky. A bohužel opět nebude v Expressu chybět nehoda na české železnici, tentokrát však tragická. Ve středu 5. června došlo ke srážce vlaku Regiojetu s nákladním vlakem společnosti ČD Cargo. Příčinou nehody bylo projetí návěsti stůj strojvedoucím Regiojetu. Zranilo se 34 osob, několik vážně, 4 lidské životy na místě vyhasly. Takovým nehodám by měl od 1.1.2025 zabránit jednotný evropský zabezpečovač ETCS, jímž byla sice trať i lokomotiva Regiojetu osazena, nicméně kvůli výluce na trati nebyl v provozu. Dosavadní vyšetřování zatím ukázalo, že strojvedoucí Regiojetu zvládl vlak zastavit, půlkilometrový nákladní vlak už na této vzdálenosti zastavit nešel. Krajští cyklokoordinátoři se dohodli s ministerstvem dopravy na sjednocení značení cyklotras a cyklostezek. Nově budou trasy označené jako národní, nadregionální a regionální s barvami červenou, modrou a zelenou. Hlavním cílem je cyklodoprava jako kvalitní, přirozená a dostupná plnohodnotná součást dopravního systému a její lepší propojení s veřejnou dopravou. V Ústeckém kraji se blíží důležité hlasování o aktualizaci zásad územního rozvoje, které stanoví koridor budoucí vysokorychlostní trati.
Největší spor probíhá mezi státem, který prosazuje variantu vytvořenou Správou železnic, a obcí Chlumec, která má být na dlouhých 10 let zatížena stavbou Krušnohorského tunelu. Místní také vyčítají státu, že alternativní návrhy musí připravovat a platit sami, čímž suplují práci Správy železnic. Zároveň dle starostky obce Chlumec rozhodně nejsou odpůrci stavby vysokorychlostní trati, jen se snaží najít snesitelný kompromis. Autobusová doprava pod Ještěd, tedy náhrada Zelenovku, má již svou konkrétní podobu. Liberecký kraj od 15. června zahájí zkušební provoz nové turistické linky z libereckého Horního Hanichova na parkoviště Ještědka. Linka bude zajištěna v tomto zkušebním období vysokopodlažním 10,5-metrovým autobusem s možností operativního posílení kapacity. Ponese číslo 79. Ve středu 19. června končí omezení tramvajového provozu u Masarykova nádraží. Štafetu však ten den převezme trať ve Spálené ulici, konkrétně v úseku Karlovo náměstí Lazarska. Mnoho dalších omezení probíhá napříč autobusovou i vlakovou sítí a tramvají se stále nesvezeme na Pankrác či přes Libeňský most. Dnešní expres dorazil do cíle. Mně už jen zbývá pozvat vás na narozeninovou oslavu tramvajové smyčky Dlabačov, která se uskuteční v neděli 23. června. No a jak jste si jistě všimli, celý dnešní expres moderuji v tomto stylovém metrobusím tričku. Pokud taky chcete mít jedno takové a ukázat, jak jste našimi hrdými sledovateli, můžete si jej zakoupit na e-shopu edoprava.com. No a já se na vás budu těšit zase někdy příště.